kaše vždycky se zmrzlo, já se vždycky směl. Zara. Zara. Ty vole. Ježiš, co děláš, obrat, jak jsem do toho nesel. Ne, foi. Výborně, Suchy, superlery. Thank you.
Hej Čipy, vem si to. Čipy kanonier, to tam zavisí. Hele. Máš to natočený, jak jsem to říkal? Já to říkal. Jo, všechno. A to je fakt pěkné. Wow. Nebezpečná. Musíš jako ve FIFA, jako ten hrál, jo, tak jak to říká. A už to tady nepamatuju. Ale papo, ty vole. To je volný střed, že? Ty jo, lega. Ty jo, kam běžíš lepět, ty vole? Lukáši to smrdilo z hola, proto jste vám to odpískal, víš? Lukáši lupnilo tam ještě, bak. Pásuchy, ty vej. Dada! Dada! Dada!
mega kočíruje. Prvního pohledu. Jsi sám? Zada? Sám? Sám? Zkusí vystřelit. Hezky. Liga si zkuší na sedičce. Pojď pán, potřeba. Nice job.